Přeji pěkný den se Sudo Studios, já jsem Alderus a jako malý jsem byl dinosauří dítě. Na rozdíl od většiny dětí, které své dinosauří období prožívají zpravidla mezi 3. až 5. rokem, se u mě udrželo ještě hodně dlouho poté a v podstatě mě ani úplně neopustilo, protože mě nepřestává udivovat fakt, že před miliony lety po zemi běhaly takové obrovské příšery. Dinosaurus Blog relativně pravidelně čtu pořád, mimochodem pokud vás to zajímá, tak právě Dinosaurus Blog velmi doporučuji, jde podle mého názoru o nejkvalitnější stránku o aktualitách z oblasti paleontologie. Každopádně zpátky k tématu, pokud jste na tohle video klikli kvůli filmu Jurský svět 2, tak vás musím zklamat, protože jsem ho ještě neviděl a vlastně čekám, až bude v letním kině, takže žádný spoilery v komentářích. Dneska se budeme věnovat hře Jurassic World Evolution. Hru Jurassic World Operation Genesis jsem nehrál, takže se vyhneme častému srovnávání právě s touto hrou. To je, myslím si, dobře, protože hra z roku 2018 by neměla být srovnávána s hrou z roku 2003. Možná už jste se hrou seznámeni všichni, protože vyšel už skoro před měsícem, rychle řeknu, o čem je. Cílem hry je odemknout si všechny ostrovy a mít na nich co nejlepší parky, nejspokojenější dinosaury a návštěvníky. Začínáte pouze s jedním ostrovem a umíte vytvořit pouze jednoho dinosaura. K tomu, abyste dokázali vyvinout další, musíte posílat vědecké expedice na naleziště a pomalu doplňovat genomy daných dinosaurů. K tomu všemu dostáváte úkoly od, řekněme, ředitelů 3 základních oblastí, vědy, zábavy a ochranky, a jejich plněním získáváte v daných oblastech respekt. Teď teda k tomu, co chcete slyšet. Objektivní a nespochybnitelné rozhodnutí, které musíte respektovat a řídit se jim. Jinými slovy, můj názor. Nejprve samotný koncept. Moc se mi líbí systém úkolů a také to, jakým způsobem odemykáte různé nové budovy, dinosaury a podobně. Nejúžasnější část hry je ale její grafika. Je skutečně zábava jenom sledovat dinosaury. Skvělým aspektem je možnost jezdit s jeepem a fotit svoje dinosaury. Jejich chování působí přirozeně a vůbec ne skriptovaně. Jako člověk, který se o paleontologii zajímá, můžu říct, že někteří vypadají hodně podobně k tomu, jak skutečně vypadali. Samozřejmě je to fikce a zároveň jsou vzhledy dinosaurů kopiemi těch z filmů, takže nikdy neexistující límec Dilophosaura je samozřejmostí a to, že by snad někteří z nich byli opeřeni, to nečekejte. Ale jak říkám, nejde o žádný dokument, takže autenticita není kritériem v hodnocení. Teď k nějakým negativům. Hra nabízí téměř nulový prostor pro kreativitu. Tedy to, co je v budovatelských strategiích velmi podstatné. Když to srovnám s Rollercoaster Tycoon, když jste si mohli vyhrát v podstatě se vším, tady nic podobného nečekejte. Myslíte, že můžete po svém parku pokládat lavičky, vybírat barvu plotů a rozmisťovat dekorace? Ha! Ani hovno, nic nebude. Oproti tomu, kolik dinosaurů můžete chovat, je výběr všeho ostatního tak neuvěřitelně omezený, když máte nějaký minimální smysl pro estetičnost, tak tady brutálně narazíte. A jsou to další detaily, které kazí zážitek. Ve hře je animace pro uměle uspaného dinosaura, ale animace pro normálně spícího dinosaura už chybí. Jednoduše si během celého svého života ani jednou nelehnou. Proč? Na to, jak jsem chválil grafiku a chování dinosaurů, tak musím vytknout neexistující kolize mezi nimi. Ve hře z roku 2018 nemají dinosauři problém projít svým kámošem. A opět, s auty tady už existuje kolize. Jak jsem řekl, většina negativ jsou detaily, takže jde o velmi dobrou hru, ovšem jsou to právě detaily, které dělají výborné hry. Na Aldimetru hře Jurassic World Evolution uděluju 75%. Pokud milujete dinosaury a zároveň budovatelské strategie, jděte do toho. Lepší hru na toto téma si asi dlouho nezahrajete. Pokud vám ale právě omezené možnosti v pestrosti dekorací chybí, pak sáhněte po něčem jiném. Můžete se třeba podívat na stránky keyforyou.cz a koupit si hru s naším slevovým kódem Suros. Ohodnoťte prosím toto video palcem nahoru, odebírejte Sudo Studios a mrkněte se na náš profil na Patreonu. Do komentářů mi bez spoilerů napište, jestli jste nový Jurský svět viděli a jestli stojí za to. Všechno důležité máte v popisku, mějte se a čau.